Honda CBR 600 F2, rok 1994. Prohlídka před servisováním. Tady bylo hned napředu zjištěné, že je vyteklý tlumič. Zde levý. Jo, potom další věc, to teď úplně nepředvedu, ale vůle na předním kole, zřejmě vysypané ložisko, ale uvidíme, co tam bude. Potom ještě třeba pořádně zkontrolovat krček řízení, k tomu jsem se ještě nedostal. Koukneme, kolik to má najeto, je tam nějakých 74 800 a nějaké drobné. S tím, že vlastně prvotně to tady bylo dané z důvodu karburátory. Jo, drží to v otáčkách, benzín z toho tekl a tak dále a tak dále. Jo, takže karburátory, původně to teda dělal někdo ještě předtím, než se to dostalo sem, tak uvidíme, co tam bude všechno za překvapení. Samozřejmě zkontrolovat ještě brzdy, ložiska i v zadním kole, v jakém tam je stavu, řetězová sada je určitě špatná, jo, okouknout veškeré stavy kapalín a to všechno se uvidí v následujících záběrech. Zde už máme CBR-ko. Spravené prakticky, karburátory vyčištěné, seřízené, sesynchronizované, takže běží úplně krásně. Další, co tady čeká, je určitě krk řízení, který se krásně zasekává uprostřed. Jo? Prostě zůstane tam zacvaklý. Potom vlastně, jak jsem ukazoval na samém začátku, vyteklý levý tlumič. Jo? Zde. A plus je tady ještě neskutečná vůle na předním kole, zřejmě vysypané ložiska. Tak uvidíme, co tam bude za překvapení. Tak šup, jakoby nic, předek je dole, vidlice zde, což když se koukneme na tu špínu, která tady je, tak už to muselo téct nějaký ten pátek. Jo, dále už tady je i krček zdemontovaný, ložiska zdemontované, takže šup šup a už to je zase zpátky za chvíli. Ložiska naskákaly do rámu a tady na brýle, respektive tady to nenaskočilo, ale je to poctivě namlácené 5kilovou barborou, dělám si prdel, nalisované krásně pod lisem, žádné mlácení, to jsme i do rámu taky nalisované takovou trošku mou metodou. Tak sešroubovat a jdeme dál. Jak už jsem říkal dříve, naprosto šílená vůle na předním kole, což bylo vysypané jedno z ložisek a schválně, kdo by si typl to rezávé, tak toto nebylo. Jo, tady jsou nějaké drobná koroze, ale na víně je tady tohle, jo, to je úplně, když se s tím zahýbe, tak to lítá snad 2 mm. Takže zase to bude o kousek hodně bezpečnější. Finále s CBRkem a jdeme kouknout, co se tady všechno spáchalo. Takže tlumiče, krásné, čisté, všechno vyměněné, trubky přeleštěné po celé délce. Dále třmeny byly totálně zaprasené, takže vyčištěné třmeny brzdové, občas možná nějaká tečka bude už zapečené za ty roky. Dále tam bylo krček řízení, potom brzdová kapalina vepředu, kontrola chladicí kapaliny, olej, vzduchový filtr tady byl úplně nový, takže to jsme se dohodli, že se měnit nebude. Další věc, tady byla vyměněna kompletně řetězová sada, takže už to nebude štěrkat. Jo, celkově, když se poměnily třeba kapaliny, motorka hurá, najednou začala brzdit, takže strašný div. Tak si jdeme ještě poslechnout, jak to ševelí.